Gymnázium a střední odborná škola v Novém Jičíně uvádí digitální učební materiál v rámci projektu Zvyšování názornosti ve výuce, který je financován z prostředků Evropské unie, Evropského strukturálního fondu a Ministerstva školství České republiky. Digitální učební materiál RI 109 se věnuje slovním úlohám na jednoduché úrokování. Tyto slovní úlohy se zaměřují na výpočet úroku z vypůjčených peněz na dobu kratší než úrokovací období. To znamená, při roční úrokové míře P rovná se 4,5%, tedy úrokovací období je 1 rok, jsou zapůjčeny peníze na kratší dobu než 1 rok, například na 6 měsíců. Úrok je odměna v korunách za půjčení peněz. Úrokovací období je časový úsek, na který je vázána úroková míra. Zpravidla je to 1 rok. Jedná se tedy o roční úrokovou míru. Úrokovým obdobím ale může být například pololetí, čtvrtletí nebo měsíc. Řešená úloha. Určete výši úroku, kterou banka požaduje za půjčení částky 12 000 korun na 6 měsíců při roční úrokové míře 13%. Nejprve si ukážeme řešení této úlohy přes 1%. Následně pak odvodíme obecný vzorec pro výpočet úroku U. Během zápisu úlohy si zavedeme několik pojmů. Jistina K0 je částka, která byla půjčena, tedy 12 000 korun. K0 rovná se 12 000 korun. Úroková míra P udává výši úroku za určité období, tedy v našem případě 13%. A můžeme zapsat P rovná se 13%. Úroková sazba I je vyjádření úrokové míry desetinným číslem, tedy I rovná se P lomeno stem. V našem případě 13 setin, neboli žádná celá 13. Tedy zapíšeme I rovná se žádná celá 13. Úroková doba T je časový úsek, po kterou je jistina půjčena nebo uložena v peněžním ústavu. Udává se v letech nebo také v měsících a dnech. V našem případě je úroková doba 6 měsíců, neboli půl roku. Tedy zapíšeme T rovná se půl roku. Máme určit výši úroku. A protože si úrok označíme malým u, můžeme zapsat u rovná se otazník korun. Nyní máme zápis úlohy hotový a můžeme přes 1% vypočítat úrok za zapůjčení částky, a to na 6 měsíců. Tedy 100% představuje počáteční jistina 12 000 korun. 1% pak získáme vydělením této částky stem, tedy 120 korun. Protože úroková míra je 13%, vypočítáme si úrok 13% jako 120 krát 13, tedy 1560 korun. Musíme si však uvědomit, že tento úrok je vypočítán za 1 rok. Proto musíme ještě tuto částku 1560 korun vynásobit číslem žádná celá 5, abychom získali úrok za 6 měsíců neboli půl roku. Tedy 1560 krát žádná celá 5 je 780 korun.
Celý výpočet můžeme zapsat do výrazu jako U rovná se 12 000 děleno stem krát 13 krát žádná celá 5. Po přepsání pak můžeme napsat U rovná se 12 000 krát 13 setin krát žádná celá 5. Kde částka 12 000 představuje počáteční jistinu K0, zlomek 13 setin pak představuje úrokovou sazbu I a číslo žádná celá 5 představuje úrokovou dobu T. Tím jsme získali základní vztah pro výpočet úroku pro různá úroková období T, kterým může být jak rok, měsíc. Naše řešení slovní úlohy by se tedy dalo jednoduše vyřešit, a to dosazením do tohoto vztahu z našeho zápisu úlohy. Tedy U rovná se 12 000 krát žádná celá 13 krát žádná celá 5. Po vynásobení dostaneme řešení ve tvaru U rovná se 780, tedy výše úroku je 780 korun. A můžeme zapsat odpověď. Úrok činí 780 korun.